Po dlouhé době tady máme zase videjko na tajňačku. Nechtěla jsem ho původně vydávat, ale slečna, která tam je, tak má dneska narozeniny, dneska slaví 17 let. Musím to tady dát na památku, aby si zaspomínala. A ve videjku se nám teda objevuje Kristý, naše moderátorka a zároveň Hřízek, Rizrik, ale to už znáte. Já doufám, že si to užijete, protože jsou to 3 hodiny záznamu, který jsem musela sestříhat do 9 minut, nebo sestříhala jsem jenom ty nejlepší zákusky a vyšlo z toho jenom 9 minut, což teda klobouk dolů za 3 hodin, jenom 9 minut. Já doufám, že se vám to bude líbit, takže do komentářů mi napište na konci, co si o tom myslíte, jak se vám to líbilo a uvidíme se samozřejmě příště u dalšího videjka, u normálního, nevím, zda ještě někdy něco takového vyjde, ale pokusím se. Užijte si videjko a mějte se hezky a čus. Ještě taková menší suvka, máme tam sprostý slova, takže si nestěžujte do komentářů. Je to mimi tak jasný, že jsme se tam lekali, takže já tam mluvím fakt prostě, ale není to tak hrozný, jsem tam prostě něco vylítne. Já jsem to chtěla vidět, čo, co tam je, jestli mi to ne... Ježišmarja, to je nějaký starý a hnusný. Nightmare. No jo. Máme svíčku. Je neomezená teda. No, doufám, že jo. Pán s ruhama. Je ženská, prosím. Nebo chlap, no to nevím. Ale podle mě to bude něco špatného. No prdela. Mě to zabilo. A jak jako, co jako, že mám být potichu? Pš. Stát, mám, jako to je ten, ale open, my můžeme otvírat ty skřínky, to mi nikdo neřekl. Mě to zabilo a už nežiju, už tě spektejtuju. To si děláš prdel, jsi mě jako takhle nechala, jo? Já se nevěděla, že mě může zabít. A jak ti to mohlo zabít? Já jsem myslela, že do těhle místnosti nemůže. Kristýno, ty jsi mě tady nechala totálně, na pospas. Otvírej to, můžu to zavřít? Zavři to. Když to zavřu, nepůjde? No, vidíš. Ježišmarja, teďka, tak to je hnusný pohled. To je hezký. A otevře oči, který tam nemá. Sakra, kdo by žral svoji sestru? Kdo by sakra jedl lidi? A svoji sestru. Počkej, ona má jako i hlavu, pusu na hlavě. Vypadá to tak. Jdu se schovat tady do tmy. Já jdu. Je to blízko. Taky se schovám. Ona běhá. Ona mě zabila. Do prdele, já tě mohla zabít. Já jsem hovadí. Byla. No, já jsem mrtvá, že jo. Jdeme za světlem, ale světlo. Aha. Proč mi... Proč? Tady toho... Kurva, co to je? Co to je? Jaha. To je had? To je had? Tak vypadá. Ne, proč na mě kouká? A jde pryč. Když to vypadá jak valák, akorát to, že to má upíří oči. Už je pryč, už je pryč, tak asi běžíme. Ale nevím kam teda. Ono jde se mnou, jde se mnou, já to asi nemůžu otevřet. Hele, tady je dopis, jo. Nikdo mě nemluvil. Otevřela jsi. No nevím, neumím anglicky. Otevřela jsem. Tady jsem už asi nemůže, ne? Jsem se nevejde s tou hlavou. Ne, jsem se nevejde, ano. Počkej, čínský tam jsou. Je to, to vypadá jak Lady Dimitrescu. Jo, no akorát nemá ty kozy. Tady je Amogus. Podívejte se, pojďte sem. Je tady je Amogus. Ne. Ježíš, a jo, tady. Kdo tam šel na záchody? Já jsem šla na záchody. Tak mi tady hodáme motýl, já ty chodíš na záchody. No tak musím to taky prozkoumat, že jo, co kdyby. Jíči, jde to za mnou. Motýl. Beru motýla, chcípám. Fuck off. Asi jsem ho vzala. Kde musí být, vždycky. Kde je? On je dole, teďko mi dole. Jo, dobrý, dobrý. Jde k vám, jde k vám, jde k vám, jde k vám, tam. Tam je televize zapala, to se vším. Kolo to je I, B, B, I, I. Jste byla řekni mi číslice, ne? I, I, B. 2, 5, A ta nejsou čísla, tam máš tady, ta máš tady písmena. No, mám to. Mám klíč. Ježiši, co to bylo? To byla v tom sejfu. Mám klíč. Udělám ti to. Ty vole. Já tě rozuměla infarkt. Ne, infarkt. Ty vole, tak to mě úplně totálně bolí srdce teďka z toho. Já jsem to tam ty taky měla. Kunda. Máme náskok. Poběštěli. Příště tohle už nedělám, příště s váma. Kam mám jít? Kam? Do prdele. Ne, už je tady. To není vtipný. To je vtipný. Jo, to jsme měli natáčet tohleto. Prdele, někde něco je. A nechci. Jdu pryč, běžím. Ten se seká tady v tom. Jdu do keře. Jsem tak v keře. Já ho vidím, on se mě všiml. Já jsem v keře, do prdele. Já jsem na spawnu. Tak nic. Fuck off.
Jde po mně. Ne, zase chcípnu. Piči, ale jeden jsem stihla. Ježiš. Tady teď na někdo je u toho ohně. Jsem asi já. Jo. A teď bude boss battle. A teď bude konec. Máme katanu. Aha. A to funguje jako svíčka. To je divný. Něco ještě. Něco neportuje. A ty můžeš s ní i sekat. Kde jste? Vepředu. Co je? Dobrý, tak toho jsem se nalekla výjimečně. Už? Bacha. Já mám pocit, že jsi se sama naštval. Jo, ježiši, co tu je? Ty jaký pavouk? Já se schovám. Čau. Taky. Jsem ve skříni. Málo skříní. Tyjo, to je fakt pavouk. Máme dej, zabít svoje rodiče. Kyo sama. Kyo sama. Máš zachránit svoje rodiče, ale nezabít. Kyo sama, dej. Tak, zabijem Samu, protože nezaslouží si žít s někým. Sama doma. Chtěla nás... Sama doma. Chtěla nás rozsednout, tak ať si je sama. Ne, asi. Na další epizodu jdeme. Teď konec knížky. Tak dobrý. Ok. Počkej, tohle je Čína. Nebo Japonsko, nebo moji sousedi. Tak. Píči, ty vole, já se lekla. Co tam bylo? To je týpka po mně, já jsem otevřela dveře a týpka tady proti mě prošla těma dveřma. Co to je? Čau. To je Amogus. O, tady někdo je civilista, šmoula. Šmoula. Šmoula, kiklop. Vole, co je tohleto? A tady další, opice. Kámo, co je tohleto? Čum na tohle, co to je? A jo, a dívej, tady za tady je opice. Tam. Já jdu za to opicí, jak tady sedí. A ona má vousy. A já se s ní můžu povídat. Aha. Ježišmarja, jsi to, no, jsi to dosral. To dosral, ty vole, tady něco zase bude nás nahánět určitě. Ne, on chce něco donést. A jo, no, hele, co jsi to zase na nás poslal? Něco nás tady nahánět. Ten zvuk byl hnusnej. Ale tady jde taky jít. Ježiši, co to je? Já jsem našel klíč nějaký. No ten potřebujem. Find the key. Jo, to je, jo tam ten klíč. Takže... Já se bojím pomoct. Mám klíč? Můžeme já můžu kreslit? Kde? Já si taky kreslit. Můžu taky. No, on půjde, já se půjde. Nečupne, ježiši, já budu mít dneska noční můru. To je hnusný. A proč jsem to kreslila? Ty vole, k čemu to bylo? Půjde, k hovnu to bylo? Jen tak, aby se zabavila protistresová aktivita. Taková zruda na mě tam pozorovala. Fuj. Já jsem se propagnula. Ne, někdo. Tady je ten dědek. Do prdela, proč je tak rychle? Já už jsem mu toho psal. Tak mu to dej. Tak. Do prdele, co to je? Jeba. Lekla. Prosím. Já jsem hlavně lekla tebe, jak jsi křičel. A je to správně, že jsme šli dolů. Ježiši, to je zase tohle. Ježiši, to je... On to má obličej jak ten Amogus. Amog. A to jsou nějaký oči. Vidíš to? Ikonky. O, to je ono. Light. Jedna ze dvou. To je easy, ne? No. On má tři řady zubů? A tady, tady jsou dva výtahy. Nechoď tam, sípneš. No. Já tě mám zvednout teď. Já jdu k tobě. Ty vole, já! To nejde nic. Ty vole, jak mě mohlo vidět kurva v té kytce? No v té hobě, nebo co to bylo? No a kde je teďka? Tady běž na ty schody, po těch schodech. A co tady je? No svíčka. Vole, to vím taky, ale já myslím, co mě tady nahání demente. No, tak jsme to zvládli, pak to Kristýně řekneme, jak to skončí. Už máme konec, tak co si o to myslíte? Napište mi to do komentářů.